Ten Zeman, ten Zeman jak, jak, jak volal rosický aby zůstal ve Spartě. <laughs> mm. a já mám Brahima Diaza, prostě 1 plus 4, to je čistý komand. Ty no. jo no. A komand by měl 0 plus 4, vole. A já to mám Runeho, nikoho hnusnějšího už nikdy nenašli. <laughs> <laughs> tam jsme museli zvolit Hazarda, nebo prostě... Kdyby si Němci nezakryli ústa, tak by jim vyhrali. Jako <laughs> <laughs> to je jasný, že jo. Máme tu aj druhou cenu Zinčenka, teda to je cena Zinčenka za nejlepší frajerku. A hmm. já mám Brahima Diaza, prostě 1 plus 4 to je čistý komand. Ty pičo, no. jo jo. No. A by měl plus 4, vole. Cena pro nejlepšího fanouška City, tak nevím, čo o tom budem dlho rozprávať. protože <laughs> tu výber vůbec nebyl velký. Cena Shakiry pro nejlepšího hráča v ére 2010 až 2014. <laughs> Čau, vítám vás u nového podcastu, dneska je tady speciální extra díl uh, trofejí cen fotbal netradičně i cen DNA a je tady spoustu věcí. Klasicky vás zdraví úderná dvojka uh, Velko a Práža, ahoj. Ahoj. No a my si probereme ceny, máme to rozdělený a Velko vám řekne úplně všechno, co se bude dít. Nebo takhle spíš, máme normální ceny, které jakože jsou hráčský. Hrácké a týmové ceny za rok 2022. Například je to nějaký skokán, roka, překvapení, nejhorší přestupák, nejlepší hráč, nejlepší a nejhorší jedenáctka. Klasické jo. ceny, které poznáte. Přesně tak, ale myslíme to jako vážně a jsou seriózní. <laughs> je to tak. Tak. A potom máme část, která je na našem herohero.co lomeno fotbal netradičně. Připojte se ještě teď, když vemete 10 členů rodiny, narodí se vám 11. No, tak tam budeme probírat co? Tak tam máme ty naše fotbalně tradičné ceny, které vlastně vymýšleli. Jednak máme z minulého roka a jednak máme ceny, které vymýšleli i naši fanoučkové na Discordě. Můžeme vybrat pár takých našich typických. Máme tu například cenu Sloníka za nejlepší arzenál, cena Messiho za nejlepšího defenzivního útočníka, cena Liverpoolu za nejlepší na, Neapol, alebo cenu Lukáše Praží za nejlepšího, najvernějšího a nejpravidelnějšího fánušika Vejna Marka Rúnyho všech dob. Ano, nebo... Cen, cenu Komana za komunovu produktivitu? Jo, to tady, je taky řádná tady, tady ještě potom mě, mě dost baví cena Zinčenka za nejlepší frajerku. To jsou hodně dobré věci. A zkušená cena pro nejzkušenějšího hráča. Ale počkej, tam něco s Vengrem, tam mám, to je moje oblíbený ty vole. Jo, tady. Cena, cena Vengra za nejlepší neuskutečněný přestup. Jo. Takže... Tych cien je akože DNA cien je ranec. Akože fakt to je... To jsou neuvěřitelné strely. My to... No, takže některé jsou fakt úplně, že... To jsou velké věci. To jsou velké věci, jakože Samozřejmě nesmí chýbat, jak cena Paula Dybala pro najvětšího uh, univerzála. Cena to se najväčšie vlasy. A <laughs> prostě ještě nějaké že Za všetkých podcastů, které jsme urobili behom posledních Rokou, dní, měsícov a podobně. Jako, no, strely hmm. jsou to, no. Je to tak. Jak se říká, mohlo by to být jinak, ale není. Jo, asi tak. Je to tak. No a zároveň jednak tuhle bonusovou část, která klasicky bude mít zase něco okolo hodinky. Teďka dneska jsme nahrávali ještě jeden podcast, ten tam byla snad hodina a půl nebo možná i díl, hmm. takže klasicky takhle máme to vždycky aspoň hodinku, někdy je to hodinka a půl, ještě extra na to hýrou. No a kromě těchhle bonusů tam dostanete i podcasty ve formě audia a tak dále a spoustu prostě dalších krásných kontentů. Velko tam třeba dělá reakce na výsledky. Já teďka budu dělat rozbor zápasu Chelsea City, takže je mi jasný, že žádný fanoušci Chelsea se tam nepřipojí, asi ty žádný nemá, takže to nám je úplně v hovnu. Ale kdyby náhodou Chelsea, Chelsea vyhrála, tak to by bylo zase dobrý. Takže... Ale i tak to uděláme. Uděláme to pro ty neutrální fanoušky, že jo? To je se to taky tak? počítá. Je to tak? Takže do rešty budeme rádi, když se k nám taky připojíte na Hero. A, a vymyslíme pro vás nějakou soutěž. Velko, my, my, máme tam přes 200 lidí, že bychom měli něj vymyslet nějakou soutěž, že jsme říkali, že za 200 tam bude něco. Jo, Myslím, že jo. A za 300 taky něco, ale nevím už, co to bylo. No, ale něco určitě jo. Každopádně, do, doražte tam teda, budem, budem, rádi a my teďka začínáme tou YouTubeovou verzí nebo částí. A ceny. Začínáme týmovýma cenama. Neboli kluby. Je to tak? Je to tak? Prvá cena, je týmová alebo klubová cena pre největší zklamání v roku 2022? Mm. Tak může začať ty prvý, koho tam máš a nějaké odpovodněně. Okay. Tak já začínám hned, aby sme si získali publikum a spoustu nových fanoušků, který nás budou mít rádi, takže největší zklamání je pro mě Barcelona. Mm. A... Jo, a je to vlastně za rok uh, 22 celý, mm. že jo? A tam už a... Třeba šel nahoru, ale? Hmm, to já neříkám, že nešel nahoru, ale je to za Evropu. Není to jakože za za Ligu, ale je to za Evropu, protože vypadli s Frankfurtem v té Evropské lize. Kde hmm. samozřejmě uh, hrdí fanoušci Barcony a Socios je tvrdě podporovali celý zápas. Uh, myslím, samozřejmě, doma, protože vstupenky prodali. <laughs> Ale doma u televize jim fandili, aby, aby to pochopili. No a potom letos tá, ta skupina, že jo, kde, kde vypadli v týli v tý za mistrů, tak, tak za to je pro mě fakt asi největší zklamání Barcona, protože. Uh, v Lize to nebylo jako špatný, teďka vlastně letos Ligu vedou, nevím jestli po té remíze Ford vedou teda ještě. Už ne. No, tak už ne, ale, ale minimálně bojují o titul, takže v Lize je to určitě pozitivní a Barca, a Barca jde nahoru, takže, takže to je dobrý, ale v té v Evropě to pro mě je a bylo zklamání. A není to jenom ta letošní Liga mistrů, ale i s tím Frankfurtem, prostě nechceš vypadnout s Frankfurtem, těme. Já jsem popravdě ostal v Španělsku, já jsem to barcelon nedal, hlavně za ten zlepšený prejav v roku 2022. A já jsem to dal sice tím, od týmu, od kterého možno nečekáme nikdy nějaké velké věci, ale to jsou atléti, kteří po tom, čo vyhrali titul, tak v další sezóně úplně vyhoreli. Teraz tiež vlastně vypadli v lize majstrov, sú ani v té Evropské Lige, čiže vlastně Evropa pre nich skončila a celkovo sme u nich byli zvyknutí na, aspoň na výbornou defenzívu, defenzíva nefungovala, takže já jsem dal Atlético Madrid skrz jo. to, že fakt celou minulou sezónu a vlastně celý kalendární rok tento hrají otrasný fotbal. A to, že hrají otrasný fotbal, myslím tím štýlom, že oni už ani nezískávají body, ztrácají, nefunguje jim defenzíva, vypadli v Evropě, ani nehrají tu Evropskou ligu na rozdíl od Barsi. Samozřejmě od Barsi máme možno větší očekávání, ale. nevím, Atlantika je za mě tiež veľký klub, který by tam mal být jednoducho a fakt hrajú zle. Posledný rok, celý rok hrajú zle. Barca u mě aspoň v té lize išla nahor, tak já ja jsem proto zvolil Atletico Madrid. Jo, dává smysl. Skokan roka. Tak můžem z já? Ja? Ja mám skokan na roka jednoznačného, tam to podle mě bylo velmi jednoduché. A já ja jsem zvolil Newcastle United, který vlastně na Boxing Day v roku 2021 bol na 19. mieste, no a na Boxing Day za rok 2022 boli na 2. mieste čiže skok o 17 priečok v priebehu jedného roka je za mňa akože silný adept na adepta, alebo silný adept na skokaná roka takt. Takže jo. skokan roka týmový Newcastle United, brutálny progres. Samozřejmě Samozrejme, arabské peniaze, ale to nehrá rolu. Ten progres je neuvěřitelný. Jo, tady nebylo o čem. Tam ani nikdo iný dát nešiel. tam samozřejmě taký Newcastle. A už tam bylo vše řečeno. Je to krásný příběh Newcastle. Věřím, že skončí na krásném čtvrtém místě letos a obojou ligu mistrů a udrží to. Za United. No jasně, však United budu třetí, že jo? Jo, tak <laughs> jsem to myslel. no tak jako. No. No, teraz mám uh, prekvapeně, ale přiznám se, že aj prekvapím týmom, tak pojď ty prvý. Tak jo, uh, moje největší překvapení, nebo tým, který byl pro mě největší překvapení a je, tak je to Neapol, která vede vlastně suverénní italskou ligu. A jakože, vysv, jakože fakt suverénně drtí to. A i když... Já jsem třeba hlavně čekal, že Serie A bude naprosto totálně vyrovnaná. Že jestli první bude jak dokolost z prvních šesti týmů, tak jako asi tak nějak stane se to. Ale... Ale Neapol to fakt jako drtí. Vedou suverénně. Ve skupině přejeli doma i Liverpool. Nebo bylo to doma nebo venku? To nevím, ale jeden zápas vyhráli 4-0 ve skupině s Liverpoolem. Takže jakože fakt přejeli. A... Takže za mě nápol největší překvapení, no. Mm -hmm. já jsem išel do podstatně menšího týmu, který mimochodom před dvomi dňami, no pre vás je to už asi možno nějaký aj týždň, alebo 5 dní možno dozadu, porazil PSG a to je vlastně Lens, který je aktuálně na druhé priečke v League 1. Víme to stále iba League 1, ale jednoducho oni před tromi rokmi postúpili do League 1 Následně skončili 7-7 a teraz jsou druhý boju o Ligu majstrov, maličký tým z francúzskej ligy, ktorý porazil PSG. Takže ja som išiel do francúzskej ligy, protože väčšinou, keď se pozrieš na Ligue 1, tak tam vidíš jednoducho nejaké Marseille, Monaco, Lyon, Lille alebo niečo a teraz boom, je tam, je tam Lens. Hej, takže, ako píše Pavlis na Discorde, boje o titul Lens viacej ako Manchester City. Takže za mňa také prekvapenie, akože netradičný tým asi, ale Pravím hmm. ty výsledky, rozpočet a to všetko hrá v prospech prekvapení a teda. Vlastně Kterou... Já vás vlastně nepoznám. Jaký ne, co, tak tam hrá Vláďa Šmicer dřív. No vidíš to. Takže máme cenu a... Vlá Vlá Vláďu Šmicera pro nejlepšího hráča Lencu. A víš, proč to vím? <laughs> no? Protože on byl na tom zápase s Paříží, když mm. vyhráli a dával když na Instagram fotku s Andrem. Ale... Takže protože sleduju sledu právě Šmicra jako na Instagramu, že jo? No a víš, jaká je přezdívka Šmicra? Ne. No, odvoď si od toho, že je to důvod, proč... Nebo jeho, jeho příchod, nebo... Jo, to, že byl na tom zápase, zna, je důvod, proč uh, Lenz vyhrálo nad Paříží. Tak jaká by mohla jít být jeho přezdívka? Něco přináší. Šťastě? Ano. A jaká je jeho přezdívka? Šťastný? Mm -mm, šťastný to není. Ale si blízko. Štvordlístok. Štvor stok. Vládě Štvordlístok Šmicr, ty vole. Tak <laughs> si byl, že No tak jako to jo. Ale je to štístko. Štístko. Aha, štístko je přezdívka uh, Vladimíra Šmicra. No jelikož byl na tom zápase proti Paříži, tak samozřejmě musel přinést svému bývalému klubu štěstí a vyhráli. Možná no, tak by bylo opravdu na kreativnější. Jako už tak by bylo skvělý a to by musel razárzeno. Mm, to je pravda. <laughs> Pokročilý humor, hashtag. No, hodně, hodně už daleko. No. Oh, no, oh, to už je, hodně daleko. <laughs> no. Uh. Nejhorší přestupák? No, pojď ty první. Pojď ty první. Pojďme se střídat po jednom vždycky. Teraz nevím, či jsem náhodou já ja neurobil chybu, já ja si to musím zkontrolovat, že klidně pojď ty. Ak máš. Aha, ok, jo, jo, mám, mám, jasný. Jo, mám tam Chelsea. Jo, tak ty pano jsem chybu neurobil, mám já ja Chelsea. <laughs> <Vnichajúce>. <laughs> jo, si jo, mám, jistý, mám... že za který rok jsem to vlastně hodil, ale... Ne, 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 vlastně kámo, však... Já, já, já tady mám dokonce i odkaz na ten, já si to rozkliknu schválně. Mám odkaz na jejich přestupák, jo, to, to, je velká věc. Je to jako by, já jsem dobral jako letos v létě, protože v zimě si nevím. Jo, letos kocer. v létě, jo, jo, jo. No, OK, a, tak kámo. Tam, je, čas, tam je, Fofana za 80, který je od té doby zraněný. Jo. Kukurela za 45, který je asi nejhorší back v Lize. Za 65. Sorry, za 65. Sterling za 56, který jako dal jediný gol, když se mu to odrazilo teďka do nohy o víkendu. Kulibaly, který vypadá, že hrát celý život křídlo, teď ono je na stopera. A pak tam jsou nějaký, nějaký, mladíci a jako bonus je tam Aubameyang, který před půl rokem přišel do, do Barcelony zadarmo a oni ho, oni ho koupili, jako byla to výměna, ale jako nějaká Cena měla být CCA 25 milionů euro. Samozřejmě, tam mm. bylo to peníze plus Marcos Alonso, ale CCA 25 milionů euro za hráče, který byl předtím půl roku zadarmo. Mm -hmm. A jako bonus vzali ještě na hostování Zakariu. Samozřejmě, v poslední den přestupáku uh, vybral si ho Tuchel, který za dva dny skončil. <laughs> jo. No, skvělý. Já, já jsem rád, že jsi mi takto ovedl Mám tu Chelsea, ale musel jsem si to tak zpětně prodat, že jsem to měl Dobré, Chelsea. No. Nejhorší rozhodnutie, já se přiznám, že je to rozhodnutie, které nebylo urobené tento rok. <sík> sorry, sorry. Co se srobíš? Já jsem tady, to je jediný z toho celého, když jsem trošku si tam dal vtípek. ale ale pojď. počkej. <sík> no, dobré. Já, já jsem se vtípek... to zapomněl, víš, proto jsem se zasmál. Já jsem vtípek nedal. No, a to mám rozhodnutí, které nebylo urobené tohto roku, bylo urobené skôr, ale vlastně Hralo se tohto roku, respektive minulého, a to je vlastně Majestrstvo světa v Katare, které se tam teda hrať yeah. vůbec nemali, bylo to v zime, narušilo to celou sezónu, ten flow tej ligy, alebo tých top 5 lig, alebo top 10 líg. čiže do toho všetky ty škandály, či už s tým pivom, vlajkami a všetkými tými vecami, které se tam udělali, Čiže já dávám všeobecně majestrat světa v Katare. Rozhodnutí samozřejmě bylo skôr, ale teraz jsme viděli výsledok, jak to funguje v krajině, která je úplně v pí, pí, pí a tak dále. Jako podle mě to celé vychází z toho, že nemáš rád Barcelonu a mistrovství si to vyhrál Mese, že jo? <laughs> Jednoznačně. Takže, je, takže nechceš, aby ho vyhrál a chceš, aby to hrál znova. Každopádně, podle mě nejhorší rozhodnutí v roce 2022 je naprosto jednoznačný. <laughs> no. A je to... Poslat Grahama Potra na pozápasový rozhovor. <laughs> to je jako, že horší rozhodnutí nikdo neudělal ještě. Jež to je jako, hele, kámo, Graham Potter já, já, ti, já ti přečtu, já s tom musím teda najít, jo. Ale to bylo geni geniálne <laughs> Jo, teď, teď, tenhle zápas, jo, já ti to, to přečtu, viděl, počkej. To bylo geniální. Kámo, já to dneska četl, to je dokonalý ty vole. Kámo, počkej. Jinak, jakože to je, to je takovej, uh, to je vylepšená verze soušera kámo. Graham Potter je vylepšená soulše, v, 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 verze je On se nejenom směje, ale on tam přidává i fakt jízdy, jako. Počkej, tady to někde je. Jo, hele. Jinak, no pojď. No, uh, potom dobrý, tady bohužel nedali jsme žádnou to. Jo, dobrý. Ale začnu to třeba od půlky, jo? Soupeř do toho šel o něco víc pozitivněji a z více muži dopředu. Dobře využíval své útočníky. Týmy na tomto místě trpí. Hrálo se na Nottinghamu, který je předposlední. A my jsme nebyli výjimkou. Musíme také ocenit kvalitu Nottinghamu. Vůbec jsou předposlední. Kteří dokonale využili výhodu domácího prostředí. Uh... Čímž je, čímž je jejich publikum? No, tak jako, je divný, že hraješ venku a jsou tam fanoušci. <laughs> na, na druhou stranu, on, je, on by hrál nejradši jenom proti City, že jo? Kam nikdo nechodí a nefandí, že jo? Ale bohužel na těch ostatních stadionech, tam doma lidi fandí. A oni se s tím, on se s tím musel vypořádat, ale bohužel mu to nevyšlo, no a tak stane se, ty V Brightonu to taky občas nevyšlo, ty vole. tak chuku jsme čtvrtý, pak jsme devátý, no tak to nevyšlo. Diváci fanili a využívali svoje útočníky, no tak ty vole, ježišmarja. <laughs> <laughs> no, tak a kde je hodně, no. Jo, jako už je poslat teda na, na, ten na pozápasový rozhovor. Já se omlouvám za menší vtipek, je to takový nalazení, jak bude probíhat potom hero sekce a odkaz a, a, trofeje na hero, protože ty budou jenom v tomhle v tomhle modu, ale už se samozřejmě vracíme do naprosto vážné a seriózní podoby. Můžem, můžem, vybrat ještě jeden komentář z Reddit sekcie, Pak. který je těž velmi dobrý jinak a jsme ho tu nezvolili. Uh, Mátech píše, já ja bych povedal, že rozhodnutí Ronalda jít na rozhovor, aby mohl odejít United. To se tiež ukázalo jako nesprávné. Jo. jo, jo, jo. Jo, Jo to je jako, že seriózně, úplně vážně, no. To je dobrý. Mm. Čiže... Jinak cením, že si že jsi spadl Reddit s Discordem. <laughs> hej, chat. <laughs> <laughs> hey, chat. <laughs> <laughs> hey, chat. <laughs> Jak to zakránil? Jakože uh, ten zkušený streamer, ne. <laughs> hej, chat. <laughs> jo, hej, chat. Uh, Nejlepší rozhodnutí. Koho máš? Pro vás smrkám, vole, jsem chtěl si že ty, oh, ty, já na tebe ukazuju, ty vole. Říkám, pojď ty, pojď ty a ty. Koho máš? A já, ty vole. <laughs> tak já mám Ford. <laughs> uh, nejlepší rozhodnutí je pro mě uh, angažování Eddieho Howa jako trenéra Newcastlu. Mm -hmm. Já se přiznám, že já jsem byl trošku drsnější v tomto případě. A já jsem dal nejlepší rozhodnutí je vyhodit Ronalda. OK. Ok. Mm. jako oni ho úplně nevyhodili, že jo, jakože když to tak vemeš. No, ale vím, On se prakticky vyhodil sám, že jo? No jo, ale tak... Že s ním kontrakt. Jo, to jo, jakože jo, že, že mu nalezli jako do prdele, myslíš? Jo, tak jsem to nějakomyslel. Jo, jo, to, jo, tak to jo, to jo. A jenom k tomu Edimu ještě tak... Uh... On vlastně Newcastle jako zachraňoval minulý rok, nakonec skončil nějak okolo desátého místa, což je jako absolutní brutalita, ale to mm. samozřejmě jde úplně nesmyslně. Uh, jsou, jsou třetí zatím a jakože velká věc. Mm. Takže tak, no. N najlepší prestupák. Jo. Pojď ty, já si myslím, že já tady budu já trošku, vám, no. Já jsem teda zvolil nejlepší prestupák Hmm. hlavně z jedného důvodu vybral som to stvo a to je Manchester City, který koupil Haalanda Víme, je tam i Kelvin Phillips, jsou tam i další hráči, ale jednoducho, to, že dokázalo City přivést z nejlepšího útočníka za 60 milionů který ide totálně zničit celou Premier League s nějakými 40-50 gólmi za rok, je brutalita takže já dávám City ale tak tady jsem absolutně nečekal, že se shodneme teda ty vole. Ale a to no, no, A to jsem fakt vůbec nečekal, že bys je mohl dát. Já taky, a není to jenom, a jo, to tak... jenom kvůli Haalandovi, ale oni koupili Akanjiho za 17, což je naprostá krádež. A potom, Zatom na to se přesně hrát, tak, je a potom i Alvarez za 21 se ukazuje jako naprostá krádež taky. Buďme zatím opatrný, ale vyzerá no, jako to jo, bude. ale tak minimálně zatím to hodnotím tak, že ty pičo, ten Borez bude fakt sakra dobrý. A za 21 mi to přijesky. Samozřejmě je tam úlet v podobě Philipse, ale jak říká tak Guardiola... Tak tam anglická prínáška, no, jasný, no, jasný, zase, no. A Guardiola o něm říká, že je sexy, že to je v pohodě. Jo. Takže za mě taky City, no. ty to jsem fakt nečekal, že se shodneme. Hustý. Hm, mm, já jsem těžně myslel, no. Tu se podle mě nezhodněme. Nejhorší no. manažer roku 2022. Já ostávám v Premier League, přiznám se a Neviem, možno budem trošku tvrdý, ale ja som dal Franka Lamparda. Mm -hmm. to... A silná konkurencia moja je Stevie Gerrard. Mm. Takže já ja som dal Frankyho a z toho dôvodu, že nakoniec OK se tam nejakým zázrakom zachránil v minulej sezóne, ale v tejto opět nepredvádza nejaké extra výkony. Samozrejme ani nejakú možno finančnú podporu nedostal. ale mne sa popravde nepáči to, akým štýlom prerába ten Everton a za mě Frank Lampard do mesiaca ho vyhodí. Jak to myslíš, že předělává uh, Everton? Tak keď se pozřeš na aktuálnu súpisku Evertonu, tak je tam dost veľa jiných hráčů, ten tým vyzerá úplně jinak, jako možno před uh, mm -hmm. rokom. Nevím, mně, mně se to nějak nepozdává, fakt, že jakým smerom se idú vydat, teraz jsou tam špekulácie o tom Elangovi a tak, nevím, mně se to fakt nepáči. Takže já ja jsem zvolil Frankyho, který fakt podle mě nejako, sice mal dobré angažma v derby, relativně, ale to, čo predvádza s Evertonom se mi fakt nepáčí. A podle mě za chvíli poletí. Ty jsi dal koho? Fair play. Jo, a jinak souhlasím s tím tvým pointem. mi to zajímalo. Já jsem dal Simeoneho, to, protože v Atletiku Madrid je brutálně dlouho. Uh, má obrovské možnosti na přestupovém trhu. Fakt nakupují hráče za bomby. Teraz už ale už Má... trošku finanč, rozpočet jo, výši, Jo, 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 jako to jo, ale nakupovali dlouhodobě hráče za bomby. Má tam fakt mega kvalitní fotbalisty. Za hrozně moc peněz. Ne, neříkám, že přišli letos v létě, ale on taky nezačal trénovat letos v létě. A... A prostě na ten fotbal se nedá dívat. Absolutní tragédie, jako prostě... Mě, mě prostě primárně vadí, že se na to nedá dívat a druhá věc je, že ani letos nemá ty výsledky no, takže takže pro mě pro mě je jako nejhorší manažer. no mm. dává nejlepší? Mm. teraz máme nejlepšího manažéra já jsem tu váhal mezi dvěma menami, přiznám se rozmýšlel uh, jsem, že dám to uh, Klopovi, který jednoducho Išlo hrozné bomby, a to nakonec teda nevyšlo, ale jednoducho... Ha. Nakonec skončil klub druhý, jo, skončil druhý, typ, typický teda manažer Neapola. Ale nakonec jsem se rozhodl uh, to dát Karlově Ančelo týmu, který vyhrál Ligu majstrov, vyhrál ligu, to nebylo asi až tak náročné, ale vyhrál Ligu majstrov, možná jsme to ani nečakali, fakt ten Real urobil Viniho, dá se povedať, urobil z zabíáka. zabijáka, Karim Benzema životná forma jednoducho odišel Ramos přišel Militao, išlo mu to brutálně, možná je pro někoho, takže pro mě prezradím asi jeden z nejlepších, nebo nejlepší stoper v minulé sezóně, nebo v tomto roku čiže Thibaut Courtois a on už byl výborný i před Anceloty, ale nějak prostě celkovo mi přišlo, že ten Real a ty hráči Reali išli nahor do toho ta liga majstrov, takže já dávám Ancelotyho A ako píše Pavlis, jo. tak vlastně klub mal zase zlý úvod sezóny, byly tragický, takže tam to je těž jednoduché, dá se povedať. Jo, já mám taky Ančelo toho. Za mě to je jednoznačný, protože tým Real Madrid v žádném případě není nejlepší, nejlepší, nebo takhle nechci říct, že nejlepší tým, ale určitě skladba toho kádru není nejlepší na světě. Ani náhodou. A on s týmem, který ani zdaleka není nejlepší na světě, tak dokázal vyhrát ligu mistrů prostě. A to je za mě mm. úplně brutální. Úplně jako brutální. Uh, pojď nejhorší tým. Takže nejhorší tým, já pokračujem v disovaní a dávám teda Everton. Hm. Který... Mně se ale fakt nepáči, možná jsem na nich už příliš zaujatý, alebo něco, ale. <sighs> je ver to. Jo. Uh, já zůstávám ve Španělsku a nejhorší tým za mě Sevilla. Minulý, minulý rok hráli skoro Ligu Mistrů, letos hrajou o sestup. Jsou momentálně i v zóně sestupu. <laughs> a jako být v polovině sezóny mm. se Sevillou v zóně sestupu je úplně šílený. Takže. Takže tak, no. A oni jako reálně letos prostě hráli i Ligu mistrů. No, minulý rok vbojovali, skončili čtvrtý, letos hrajou Ligu mistrů, jo. ale pff, prostě o sestup, no. Takže tak. Nejlepší tým. Nejlepší hmm. tým. Hmm. Tam to je zajímavé. Uh, já jsem vybral Manchester City. Mm. I když nevyhrál Ligu mistrů, ale vyhráli Premier League a... Teda jsou zase, zase ne? a zároveň... Ty ze mistrů prostě předváděli nejlepší fotbal, byli největší favorit, to asi tým, s kterým jako nikdo nechtěl, nechtěl jako hrát. A jako, jako Real prostě vyhrál a postoupil a to se ve finále počítá. Ale, ale fotbal by prostě jako nejlepší tým za mě bylo City. Mm. Já mám tě City, takže souhlasím tam. Velmi, no o čom. Liverpool sice bol vo všetkých súťažiach tej prvej polovici, ale za tu druhou polovicu tohto roka, čiže za tuto sezónu si to absolútne mm -hmm. nezaslúžili. Ak by sa so dávalo za sezónu 21 22, tak poviem Liverpool, ale keď hodnotíme celý kalendárny rok, čiže január až december, tak tam Liverpool nemôže pripadať do úvahy, takže Manchester City, ktorý jednoducho bol vysoko, hral vysoko v lige majstrov, a i teraz je výsoko, ten Arsenal ztrácají, ale je to iba 7 bodů, dá se to dohnať, Takže si ty. Yes. A přecházíme tímhle na hráčský trofé. Jo. Největší sklámanie. No poč. Já tu mám borca z Manchesteru United, kterému som hrozně veril, a to je Jadon Sancho. Ok. Celý rok velká tragédia vyvrcholilo to až tým, že jednoducho odišel v... Vlastně teraz před majestátami světa do toho Holandska, kde se dává dokopy uh, psychický, fyzicky, obrovská cenovka, vlastně druhý rok je v United, stále dá se povedať, že nič neukázal, až na možno dva góly, které tam boli, že fakt pekné, ale na dva góly sa nehrá. Jednoducho Sancho patril k hráčům, kteří byli v, v časoch, kdy byl teda v Dortmundě, patril top 5 nejproduktivnějším hráčům na světě. Hmm. Samozřejmě ideš do Premier League si neočakávaš, že tu úplně, že bude dávať rovnako, že bude mať 20 plus 20, ale bylo to hrozné zlé a vyvrcholilo to smutnou udalosťou, že fakt sa musel dávať psychicky dokopy, fyzicky a ako snáď zlepší, ale ja som si od Sanča hrozně veľa sluboval, hrozně som ho chcel, hral straš... stal strašne veľké peniaze a za na to, že aké čísla pred, predvádzala tak, tak ja som dával Sanča. Jo, souhlasím, no. Někdo možná čekal Ronalda. Jo, to tam se. mám já, no. Já tam mám, já tam mám Ronska mm. za, za, to. Ani to není za tolik za ty fotbalové věci. Je to spíš smutný konec kariéry a pro mě to bylo obrovský zklamání a proto, proto se to dávám jako největší zklamání, protože nic mě nesklamalo mm. víc v tomhle roce jako právě Ronaldo. Ale... Ako přiznám se, že Ronaldo je taká první věc, mě napadla, ale Jednak jsem myslel, že to dáš ty, a jednak jsem se chtěl trošku odlíšit, mm. lebo a Koronádo by jsme tu už rozprávali mm. hrozně veľa, takže já ja jsem se chcel nejako odlíšit, ale samozřejmě, že Roncek dává zmysel. No to tak. Skokan Roka. <laughs> <laughs> Můj... Jdem já? Mm, tak ne. Můžem já. Uh, já tu mám velké mm. meno, ale... Za mě teda... Není to Miguel, Almiron, jako píšete. Nie je to ani Kvaračela, nikto podobný. Je to Vinicius, který sa v roku 2022... Přiznám se, že to začalo v roku 2021 už. Ale ak mám brát, tak 2022, který se stal z největšího spadovača šancí, ťahuňom Realu Madrid, ťahuňom brazilské reprezentácie, Vie už aj umiestniť strelu, vie aj prihrať. A ako jsem už povedal pri inej cene. To, prácu s ním odvedol Ančel, je geniálne. Čiže se z Viniu stane hráč s komanovou produktivitou, ktorý reálně teda bude útočiť na jedného z najlepších a hráčů hráčov roka 2022, by som fakt nepovedal, před sezónou 2021-2022. Hej. Samozrejme vravím, už je tam ten, ten půl rok z roku 2021, ale 2022 vlastne začal brutálně, a čo je důležité, že aj v té nové sezóně, v této aktuálnej, viny fakt drtí. Čiže nebyla to jen jedna náhodná sezóna, ale viny je fakt světový futbalista. A nepovedal by som to před sezónou 2021-2022, že viny bude takto dobrý. Mm. Že tak takto zlepší. Takže za mě ja, Vini. Dává smysl. Uh, já mám na roka Osimhena z Neapole, stejně jako tým, tak i, i hráč. Uh, jakoby on měl už jako, no dobrou, měl OK tu, už, tu předchozí sezónu, ale letos poprvý vlastně by se dal říct, že naplníme tu cenovku, protože on šel do Neapole za snad za 80 milionů, což je absolutně šílený. Uh, hrozně obrovská cenovka, ale vlastně první dva roky byl takový průměrný, myslím, že tam má 10 a 13 gólů. Ale letos uh, letos prostě drtí to, uh, je naprosto klíčový hráč pro Neapol a pro mě teda skokan roka Osimhen, který... Uh, se vlastně řadí k těm nejlepším útočníkům na světě postupně. Mm -hmm. Největší překvapení. Okay. Ty, ty vole, moje největší překvapení, co jsem fakt nečekal, tak bylo, že se Kepa stal znova jedničkou Chelsea. <laughs> to byla fakt věc, kterou okay. jsem vůbec nečekal. To je kreativné. Cože? No. Kreativné. Ezil. Takže, takže, tak, takže kepa se stal znovu jedničkou Chelsea. I takový jako hezký, hezký docela příběh, takže. Takže takhle za mě. To je asi jediná pozitivně věc o Chelsea, kterou tady řekneme, ale musí si. musí stoužit to užít, kluci modří. Mm -hmm. Já se přiznám, že jsem šel možnost taky jednoduché věci. Nemám žádného sice ofenzivního hráča, ale to, ako se Eder Militao vysporedal s pozicí Stopera číslo jedna. To, že vlastně nepustil Rudigra vlastně nějako... Vím, že si ten Rudiger je ľavák alebo ľavého stopera a je skoro pravý. Ale to ako Militao se stal známe teda možná nejlepším stoperom v roku 2022. Myslím, že ho tam mám. Je něco famózné. Prvý rok se úplně že trápil, dá se povedať v Reále Madrid první prvý rok, už si nepatím, koľko to bolo, ale prostě hráč který stal 40 milionů se na lavička, nedostával šancu. Následně odešel Varane s Ramosom a borec predvádzal či už v Lige Majestrov, alebo v Lige fantastické výkony. Takže za mě Militao. Ako hovorí Matej, vidno, že nemám rád Barcelonu, ale skutočne Militao sice na majstra sveta hral pravého beka a nemal tam pozíciu číslo jedna, čo možno někomu nedáva zmysel, že ako najlepší stoper sa nemohol dostať cez Silvo a Marquinhosa, ale víme, že tá reprezentácia je trošku in jiná ale za mě Militao jednoducho v Reále Madrid, v Ligě majstrov, úplně top výkony, vyhrál Ligu majstrov, dal zabudu na Varana s Ramosom, čo by jednu z nejlepších stoperských dvojic, možná nepreženiem futbalové historie, takže Eder Militao, prekvapeně. Uh -huh. Nejhorší přestup? Tak já ja jsem vyberal z letného přestupáku. Taky, okay, taky. Okay. A <laughs> dal jsem... <laughs> Za 65 tam jako <laughs> hodně dobrý, no. Mm. To je jako... To je, <laughs> jako, je fakt tragicky tyto mm. sezóny. V Brightoně byl geniální, klobuk dole, nejlepší hráč Brightonu možno. To asi ne, ale, ale jako byl hodně za dobrý. Za takovou cenu hodně dobrý, no. Čiže ta, na, nakladáme Chelsea hrozně no, v tomto podcastu. Jinak podcaste, zdravíme, zdravíme ale... Pavli se tady v disko, do chatu na Discord který tady skoro při každý ceně brečí, že dostává bídu, proto, protože zí, takže tak. Ale myslím, že zaslouženě Kukurea tam asi většina z vás by ho dala, tam moc jiné jména zatím nepripadaly do úvahy. Kukurea hra fakt zle za tu cenu, ale že brutálně zle. Ostatní jsou taky ti už poloviční alebo hrají dobře. takže tam Kukurea je asi topka. Nejlepší nákup, tak tam asi... Máš tam někoho jiného jako Halanda? Jo, Vážně? Ale tak protože to jsem nechtěl dávat Halanda, že to je takový, že... To Ta je jasný, jakože... Jako takhle, zhodneme se na tom, že nejlepší nákup tak... byl prostě Haaland. To je jasný, já jsem ty ty chtěl beznačně, spíš vybrat je. někoho ještě, koho jsem chtěl pochválit. A můj hmm? nejlepší nákup takhle. Nejlepší nákup za mě byl, no, byl samozřejmě, samozřejmě Haaland, ale... <laughs> ale... Ale jakože... Mám tam jako Kasemira, jako pro mě byl druhý nejlepší, ale spíš jsem ho chtěl jako vyzdvihnout. no. Takže že Kasemiro fakt hmm. neuvěřitelný přínos pro tým, neuvěřitelně zvednul zálohu a kdyby vedle něj hrál geniální Pogba, tak jsme první. Mně je to pravda, protože Eriksen hrá geniálnější jako. No, má Ajá vedle Pogba. sebe toho, že jo. Má vedle sebe Kasemira a. Chudák Pogba tam běhal vedle Freda. Hmm, by mě jak by hrál Pogba v Brentfordě, ale Brantfordě. O tom potom. potom. Když ty chválíš kasemíra, jako fanoušek United, tak já chválím Eriksena. Mm -hmm. Hm? Hmm? Tak pojď. Top 3 nejhorší hráči. Já si myslím, že se shodněme minimálně v dvoch. Mm -hmm. Myslím si. No. Tak jdeme na ja prvého a to je samozřejmě Lukaku. Ano. Trafil jsem, výborně. Jdeme ďalej uh, Harry Maguire. Nemám, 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 Nemáš Harryho? Ty vole, já jsem jednoznačně do Harryho, který ještě vlastně v minulé sezóně, v, úv... vlastně v druhé polovici stále hrál a hrál katastrofálně. Jako hrál, no, hrál hrozně a no. A ale... dával. Já, ja, ja... No, a koho máš to třetího? A třetího mám Mendy. Okay, tak to ne, já, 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 jsem tam právě dával Hazarda. Uh, takže já mám jako Lukaku <laughs> Hazard a třetí, koho jsem dal, tak je tam Isko. <laughs> Isko No, Is Isko toho sebi. vyhodil za tři měsíce se sebe, že jo. Takže jako ty tam, <laughs> jo. tam velký věci, no. Takže Isko, výborný král, ty vole. Zjistil, že tam, že tam asi musí jaký běhat, hmm. ty Takže... Hmm. Jsem ja od Mendyho, který podle mě se ze statusu nejlepší golma na světě, jak je to vyhrál Donaruma sice, ale. No, ale počkej, čo? Donaruma to vyhrál, jo. Koukej, jak je to propojený. Donaruma mm -hmm. vyhrál cenu nejlepšího golmana na světě, kterou měl získat Mendy. A co se stalo z Mendyho? <laughs> no? Náhradník. Jinak dobře píše Matěj, že Hazard cenu už nemohl dostat, lebo Hazard skončil. kariéru. My tady chválíme hráče po konci kariéry, jak Rooneyho. Je to tak. Ne, je to pravda. Bojovník. Precházíme na další cenu a to je nejlepší talent u 20 v Rátaně. Já jsem tým. No jasné, nebylo o čem. Jude Bellingham je výborný. J Jude Bellingham. Tam. Ne o čem. Prostě, tak roku 2022. A i na tom mistrovství král. seta, co ukázal, jaký přehled, jistotu, všechno. No. Masakr. Masakr, no. Mm. Takže, takže tak. Samozřejmě jako měl sice delší dovolenou než španělský kluci, ale i, i s delší dovolenou a kratším tréninkem to zvládl. <laughs> Je to talent, prostě. Nejlepší hráč na 35 rokov. Ten s, ten s tím hezkým jménem. To má hezký jméno. Ty vole, No. vážně? Já mám Messiho. Ale Messi mu není na 35, najdi tě, mu je 35. No, Není, je. Mu, ne, není mu 36. Hey. No, myslím, má 35 ne, ne, to 35, ne, ne, plus, ne, ne. To okay, plus, tak Top 3, ne, tady to je. Nejlepší talent u 20 vrátané. To znamená, že může být i 20. A potom je tam nejlepší hráč nad 35 rokov. Aha, tak já jsem to bral. Takže řekněme 36. Tu, jako tu si, já jsem to bral podle toho, co jsi napsal ty, tak ty jsi napsal nad 35. Aha, tak já jsem to bral víš, takže když je 35. Aha, plus, no, tak, takže to je vrátaně, tak to mi bylo. To bych cít. dal jako taky, Leoš, že jo, ale. No dobře, tak nedáváme. Ty mm -hmm. si dal Luku Modriča? A já dám Tiago Silva tým pádom. Nejlepší obranca Chelsea. Čekáš na Žižka. Sice to tam uh, chlaba si sám všechno nezalepí, ale Tiago mm -hmm. Silva tým pádom. No. Tak dobre. tak už tam nebude. No. Mm -hmm. Chudák nevyhrá žádnou <laughs> cenu. Já ja ho mám někde. <laughs> Jako někdy no, asi no, asi já, Máme ale... Mám jedné ceně. Vlastně ve dvou, ty vole. Ve dvou. v jedné ceně ho máš? Ty vole, no, okay. Ve dvou v té normální části minimálně. Nejlepší brankář. No, sorry. nejlepší brankář. budu... Tak to máme ceny, že nejlepší brankáři, hráči, záložníci, potom máme nejlepší hráčů líg jednotlivých a potom je nejlepší zostava, čiže málo by to nějak takto sedět. Čiže tu zostavu si možná i budete vědět sami vytvořit. Nejlepší brankár, Týbo Kurto. Jo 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 taky. Nebylo o čem. Já už ho hypujem dlouhšie, možná dva roky, nebo roka a ale podle mě tým finále, které vychytal si, urobil kamo mě. celou, urobil celou, ligu na mistrů, celou ligu to mistrů. Celou ligu mistrů. To, to je jako od, od čtvrtfinále no. prostě chytá nesmyslně. To jako všechny zápasy vychytal. Všechny Úplně zápasy nezmyslně. vychytal on. Úplně nezmyslně. Mm, je to pravda, jednoducho fakt bol, fakt bol a urobil si jméno pro mě na ďalšie je... roky dopredu. Neuveriteľné zákroky, že ten, v tom finále ten Liverpool mm -hmm. jak vygumoval, hej, takže Kurto a jednoznačně tam. Ani, ani nemůžeme se sa rozprávať mm o Co Kurto a jednoznačně, no. Nejlepší obránce. To Nejlepší jsem si obrán... tam máš, protože já, ja, a se netrefíme tady, tím jsem si dost jistý. Já, jako jsem povedal, dávám teda Milita, kterého máme v nejlepší jedenáske. Uprednostil jsem ho před krajnými backmi, takže za mě Já tam mám Joa Kancela. takže mm -hmm. Toho se priznám, že mám v základné ale nedal jsem Jo, jo. jo Kancelo kancel za mě brutální na tom levém backu, jako sta se mu nepovedlo, ale tam ho zase hrál napravo on prostě napravo nehraje fakt dobře poslední dobou. Takže, takže mm. kancelo, má boj. Uh, prostě za mě. Já jsem přemýšlel právě, jaký mám dát stopera. Přemýšlel jsem nad tím Militá, mám ho taky v té sestavě roku. Ale nakonec říkám, kancelo to zaslouží víc. Takže, takže žám za mm. mě žoálo. Ako není to také, věžně, jo, není to také, že úplně, že od, věcí, mm. od, od věci. to Rudiger na druhém zasloužil <laughs> <laughs> Nejlepší záložník. Já tu mám tři písmenka iba napísané. Já tu mám dvě slova. Mm. Hmm. A já, já mám ne. Tak to jsou <laughs> jiný hráči <laughs> úplný. Yes. Ke Kevin, Kevin byl brutální, čo? produktivní, góly, asistence, uh... Podporující rozhovory primárně spoluhráčů z Národňáku. Fiatovi. chytlo od Luka, přesně tak. A jeho vzor bylo Ronaldo, určitě. Takže, takže jasný KDB. Tady jako chvilku jsem přemýšlel i, i nad Lukou, ale ale KDB. Ale KDB, KDB je jako jednoznačně. No, tady. Tam, za mě to nebylo o čem. Je to tak nej. Nejlepší no. krídelník? Já On taky. Mám Bapého. Kiliano, Kiliano. Kilián. Kluk, co si zkazil kariéru, tím, že do, došel do Realu Madrid, tak samozřejmě mm -hmm. jeho kariéra už dávno skončila, už na to nemá. Ale uh, i tak... Zapresunul na kariéru sportovýho tak, vědětina. ale I tak je nejlepší křídlo. Jednoznačně. Inak nejproduktivnější hráč v roku 2022 Kylian Mbappé. Totální král, totální god, ukázal nám to na mistrovstvích světa. Te sice 70 minut nehrál fotbal, ale jako se o něm začal trošku zaujímať, tak tam vystoupal Electric. Takže Kylian Mbappé. To nejlepší útočník za mě. Erlingo Haalando. Mám jakože přemýšlel Já ja že i nad tím Benzemou, protože Liga mistrů. Já jsem dal Benze. Já ale dal prostě Benzemu. letos, ja kámo, to je za půl roku, že jo? Prostě letos je zraněný půl roku. Pravím, že uvedomujem si to, že asi Hanan má lepší čísla jako Benzema, ale... Jsi prostě fanoušek Real Madrid. Jsem mm, fanoušek Madrid, Benzema zničil Ligu majstrov. Nevím, za mě Benzema, ale uvědomujem si, že je to trošku sporné skrže že je to za celý kalendární rok a Benzema ten rok no, nemal ideální a Haaland to úplně zbúral v té druhé polovici, ale já jsem to dal Benzemovi, dovidení. Tak kdyby dal nejlepšího Livio Beka Lvella? Ne. Je? Když, když je zdravý, hráky skvěle. skvěle. Benzema, zlatá lopta, Koniec. Mm. koněc. Mm. Nesouhlasím. Jakože když už tak aspoň ten Lewandowski, ale jakože Benzema je tam mě úplně smysl. Ale pojďme dál. Benzema. Pojďme dál. Top 3 nejlepší hráči League One. Já mám trojku z PSG. No akej. Okay. A to je Mbappé, Messi, Hakimi. Co? Nemáš nejmara jo? Nedal jsem, ne, ne, nedal jsem. Však som to nejmara. ničí jako Dal prase, a... kámo. To je pravda, ale Nevím, Hakimi podle mě stabilita celý, celý kalendární rok. Tak jsem dal Hakimiho. Ty vole. Tak to si kámo Neymar nezaslouží za mě teda. Že let, letos je fakt brutální. Je? Nevím, že ne. Jsem Takže v ty máš místo Hakimiho Neymara. No jasně. Mm. Za mě Hakimi. Nevím. Ty vole. Tak jsem v šoku, ale OK. Proč jo, s Marokom v výsledok uhráli, byl tam výborný. Kámo, nevím. jako nevím, Mě to i tak... až, až taky prestrel ty vole. Nevím. Jako, nevím že má zlou sezónu, alebo něco. ale... Ty zlou sezónu, teď to ups, úplně ničí, teď on má, myslím, nejlepší statistiky ze všech. Myslím, že nemá nejlepší ze všech, ale má vysoko. Nebo je jako, jako, že mys, myslel jsem z kluků z Pařížských, víš. Já ja chápem. No jo, ok, ok. A já, já teda tam mám jasně, jasně Mm, že jasně, suverénně, že nic jiné. Jo, že vůbec nemají ani přemýšlel na ničem jiném. Okay. Top 3 nejlepší hráči Bundesligy. Enkunku, uh, Kimich Miller. Já mám Enkunku Miller Kimich. <laughs> <laughs> ty vole, co nečekáš, tak trefíme, ty vole. Jo, tak Kým. netrafíme. tak Miller na druhém místě, před Kimichom. A tak já to, to nemám, já to pomatým. nemám jakože postupně. Aha, tak já ja jsem to bral takže asi postupně. Aha, Také to ne, já jsem tam prostě napsal tři. Mm. No a si má vybrat, Enkunku, Miller, Kimi, komu to dáš? Já ja jsem dal Enkunkovi. Asi taky Enkunko. no vlastně určitě Enkunkovi. Mm. Mm. No. Top 3 nejlepší hráči La Ligy. Pojď ty. Já ja mám kombinaci Real, Barca, Real a to je Benzema, Lewandowski, Vinicius. Mhm. Já mám taky kombinaci Real-Barca-Real, -Real, ale mám tam uh, benzema Lewandowski, modrič Modrič, před Viníciusem? Jo, ale upřímně jsem na něj zapomněl a zpětně bych tam dal Viníciuse. <laughs> Takže se omluvám, okay. omlouvám se Vinimu a toho jsem dojebal, ale mám tam Modriče, no. Mhm. Mm ale, ale souhlasím s tím, že Vinny tam zasloužil bej víc, no, to je jako určitě. A já jsem na ní upřímně úplně zapomněl při tom hodnocení, ale totálně, když jsem, když mm. jsem ty hráče té ligy, no, takže, takže... Top 3 nejlepší hráči série A? Barela, Osimhen, Tomori. Pff. Ty? Tak to jsme se netrafili. Já mám Immobileho, Tomoriho a Milinkoviča Saviča. Hmm. Dva hráči z jo. Len potvrdím, že ty si mal hrozně vysokou zlaté lopte, kamarád Milinkoviča Saviča. To je dost možný, no. Asi ho, tam, asi ho tam ani nedal. To jo, ale to bylo za sezonu. Ne za kalendářní rok. Já vím, no. Časy se mění. <laughs> <laughs> a Milinkovica stále dobrý, ne? Jo, je, je, Já se schválně podívám, jak je na tom. No, jim budou ale nějak nahoře co je letos. No, jo, jsou jako čtvrtý, no, i to mají plus minus stejně. Mm. Jo, místo toho barelu jsem mohl hodit toho Milinkoviče, no. Jako úplně místo barelu 100%. Jo. Jak se říká, i mistr Tesař se někdy řízne do prstu. Top 3 nejlepší hráči Premier League. Já mám KDB Haaland Bernardo. Já mám KDB Haaland Kane. Haaland si se jeba za půl roka, to je pravda. ale kámo za půl roku dal víc jak zbytek hráčů od kariéru. Je to pravda asi, no. Alebo se zbůral Premier League aj za půl roka, tak samo tu hodil, no. Ale Kane taktiž silné lebo Kane má výborný január až jún. A vlastně i teraz, sice ztráce nějakých 8 gólů na toho Haalanda, no, ale... Ale furt je druhej, že jo? Ako tak ještě, furt je druhej. <laughs> to, a tomu jde. A... Akože jako jediný drží krok v úvodzovkách. Jo, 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 jo. Drží krok je asi silné slovo, 8 gólů je hrozně no, <laughs> ale... To ne, ale, ale, ale Kane je, prostě. je super, Kane je fakt dobrý, takže jako určitě no, jako... Mm. Já, já Bernarda miluju, ale ale Kane tady podle mě musel být, no. Mm. Nejlepší zostava? Tak já ja už jsem ji raz robil, čiže ji aj povedat. Kurtoa, Hakimi, Marquinhos, Militao, Cancelu, Rodri, KDB, Bernardo, Messi, Benzema, Mbappé. Ok. Uh, já mám trošku jiný trošku něco. Kurtoa, uh, Hakimi, Militao, Guardiol, Cancelo, Modric, Casemiro, De Bruyne, Haaland, uh, Messi, Haaland, Mbappé. Tak tu zálohu máš komplet, ty volej, no. no, tam mám KD Bího, ty jsi tam měl Rodry a. Já jsem má celou zálohu City. Jo, aha, a já tam mám Modriče s Kasemírem. Co jako kasemiro podle mě tam kámo jako musí, jako doslova musí být, no. Protože on vyhrál Ligu mistrů s Reálem a teďka v United jakože ne nemá Rodry lepší sezonu než kasemiro, Ani náhodou, ale ani náhodou, jako v absolutně žádném případě. Takže za mě jako třeba Casemiro tam jako musí být. do Modrič, tam asi podle mě je ta jedno, že tam je to podle mě oba dva. Jako Haaland kámo tam... Já ja bych jsem nad Casemiro ani nerozmýšlel popravdě. Proč ne? Hlavně na to kvůli té první polovici sezóny. No ale kámo, furt hrál v tom... Však tam se reálně, tam sa reálně riešilo to, že Kasemír, že by nemohl hrát ani finále ligy majstrov, vzpomeňte si na no, to. A jako vím, že se to řešilo, ale hrál v těch klíčových zápasech, hrál vždycky v základu, že jo? Jako fanoušci no, hrál, Reálu, to... no, ale, ale jo, ale chápu, jako no, za mě, za mě prostě spíš si ho tam, jakože spíš už tam tolik, jako by nevynikl, tak, jak prostě vynikne, jako teď, že na ní prostě byli zvyklí, no. Mm, nevím, možno, ale jako já jen z toho vycházím, že všetci se tam modlili, aby tam hrál. Teda Casemiro. Ja. Mm. Čiže mě mě v tom prvním roku nepřišel Casemiro nějaký. To, že hra teď co je samozřejmě nepopiratelný fakt, mm -hmm. ale já mám úplně v hlavě tu ligu mistrů, že vždycky se nám nedávalo, že hra Casemiro. Mm -hmm. Možná je oprávněně, hej. Takže já jsem před toho tam nedával. Ja, chápu, no. Samozřejmě v nějakém z výběr, aby tam být mohlo, mm -hmm. hej, určitě ano. Ja, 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 ja. Nejhorší no po... zostava? Jo, kurva, ty nemám doplněnou obranu, teď to vidím tak môžem já, může sa inšpirovať. Hmm. Uh, já ja mám bránky teda Mendyho, zaslouženě podle mňa. Ono je to najhoršia zostáva, ale vieme, ako to chodí. Sú to sklamania, hej, a dá sa aj v časti povedať. Čiže Mendy, pravý bek Bisaka, stopery Sojunču, Maguire, Gosens, <coughs> stred Artura Saul a ďalej ofenzíva Sancho, Havertz, Marcial v útoku Lukaku. Jo, ja, uh... Já teda to přečtu bez obrany, ale tu obranu klidně můžu vzít tvojí, že s tím souhlasím. Uh, v prance mm -hmm. má Mendyho, potom záloha Fandebek Saul a podhrotová trojice Depay Isco Hazard a v útoku Lukaku. Mm -hmm. Depay Isco jo to je vysloveně nejhorší. <laughs> no jako, jako, jako jsou fakt píči no. Takže, mm. takže, takže tak no, Beek jsou taky tragédie, že jo, a, a tu obranu jsem teda zapomněl, já to tady mám vynechaný, že jsem ji chtěl doplnit potom, ale už jsem ji nikdy nedoplnil, a <laughs> ah, tady jsem z toho nevšiml, takže tak. Já jsem teda nad obranou jakože popravdě dlouho zamýšlel a tato čtvrka, Gosens za to, že přestupil v januári, čekali se velké věci, mm -hmm. vůbec ani nehrává, hrává Marko. Maguire je prostě za mě úplná tragédie v tomto je, roku. No hlavně ta prvá polovica, Sojunču z hráča, který nevím, aký jaký mal být dobrý, tak úplně nic. hej, absolutně, a fan Bysaka, já mu na chudně můžem přijít. A i teraz posledné dva zápasy hrál fakt dobré, ale jo, to je za mě málo. Jo, to taky souhlasím, že... ale s tímhle, no. To dává smysl. Ale tam fakt nikto jiný nepřipadal, nepřipadal do té obrany, ani do úvahy. Fakt, fakt ne. Bysaka, mega Maguire, Goldsands je za mě Úplně, že vrchol zlých výkonů a zklamaní v této sezóně. Souhlasím. No a čo jsem tu zabudol, je vlastně vyhlásení úplně nejlepšího hráča. Aha, tak to tam vůbec To nemám. Můžeš někoho vybrat zase z nejlepší jednářky? No, to jsem jaky mohl říct, že jo, protože jsem se na tím vůbec nezapřemýšlel. No, to jsme mohli, no. no. To je možná docela důležitý. Tak... Jako to, to, to. Jo, jakože já, já tam teda vybral nejlepšího hráče velmi rýchlo tak ty si můžeš zatiaľ pozrieť z těch najlepších, který si tam povyberal. A za mě jednoznačně bez rozmýšľania, bez nějakých okolkov, bez všetkého, Kylian Mbappé. dovidenia. Jako Mbappé... Najproduktívnejší hráč, totálne to zbúral. Vím, že v majstrov vypadli s Reálom skoro, ale za mňa Kylian Bape, nejlepší hráč tohto kalendárneho roka. Jako nějaké odvovodnění? Messi mu to nedám skrz ten pol rok druhej polovice, aké tam už šiel nahor, ale nedám mu to, lebo podľa mňa Mbappé bol lepší. V tejto sezóne Mbappé je produktívny, možno hrá Neymar s Messi trošku lepšie ale prostě drtí aj Tak Mbappé dává góly, je klíčový, eh, světa vynikající. Čiže za mňa nikdo jiný. Benzema, já ja ho mám sice na hrote, ale ako jsem povedal, táto sezóna nie je zatiaľ úplne jeho. Messi, první rok nebol jeho. KDB mu, KDB pro mňa nebol lepší jako Mbappé a z těch ostatních hráčů, kteří jsem měl v tej nejlepší zostave, kurto a Hakimi, Marquinhos, Militao Cancelo, ten jsem Mbappé mu nemůže rovnať ani jeden. Takže za mě Kylian Mbappé je nejlepší v roku 2022. Jako ve hře je tam hodně Haaland je tam ve hře. Messi určitě musí být ve hře. Jsou no, v hře, ale je to za kalendární rok. rok. A když si vezmu kalendární rok a vlastně tu druhou polovicu sezóny Messiho, tak nebolá nějaká. Ako píše Pavlík Mbappé nastřelil více gólů, jako Haaland v tomto kalendárnom roku. Volná mistrovství světa EVM, Jo, já, to já jako souhlasím, no Hrá sice ťahší ligu, ale za mě teda Za mě to je bape a já ani nepremýšlám nad někým jiným, suverénně za mě A daj to někomu, aj ty Jako ten bape dává smysl, no Jenom prostě si říkám, že součástí toho bylo i to mistrovství se a to vyhrál Messi, že jo To je pravda Nevím, asi bych to dal takým bapemu. Asi jo, Měsá asi díváče. jo, asi jo, asi dal bych to taky tomu bapemu. Jako přemýšlel jsem hodně na tím Messim, protože zase on vyhrál to mistrovství světa. Letos má dobrou sezonu, ale je pravda, že tu minulou neměl tolik dobrou, no. Nebo tu druhou polovinu. Jako tu první polovinu, myslím, že měl opět tragickou, ale prostě... Tu první půlku roku nemělo dobrou, no jo. Asi jo, asi jo. Dávám to taky tomu Mbappému. Jsem rád, že jsme se shodli. Já taky. No, a to je všechno dneska lidí. Že jo? Na YouTube ano. No, tak to myslím. Tak to ty. myslím, no. Takže my teďka přecházíme na ty, na ty naše retardované ceny a schválně jsme je hodili na hýrou, protože ne pro každýho to je. Někdo říká, přestaňte vtipkovat, jste hrozně vtipný kluci, nikoho vtipnějšího jsem nikdy neviděl, ale chci tedy řešit seriózně fotbal a to my právě děláme. Že jo, velko? Mm, je to Přesouváme tak. ty vtipáčkovský věci na hýrou, jak píše Matěj, tak Matěj píše tady na Discordu, tak a teraz pojedu bomby, přesně tak. Teď začne lítat a no a tak. Prvá cena hněd hned střela. Takže my vám děkujeme, přesouváme se na ty šílené ceny, budeme rádi, že se připojíte k nám na Hero a my se vidíme zase, zase brzo u, u dalšího podcastu, tak zatím ahoj. Ahoj.